Ahoj kamarádi, dobrý den. V dnešním videu se podíváme na zahájení s názvem odmítnutý dámský gambit, přesně na jeho variantu takzvanou Tarašovou obranu. Tarašová obrana je variantou z odmítnutého dámského gambitu, kterou já sám hraju, mám ji rád a je to jedna z nejagresivnějších odpovědí na dámský gambit. A to proto, že černý i hned bojuje o střed čachovnice. Tady odmítnutý dámský gambit nám začíná tahy D4, D5, C4, E6, jezdec C3 a teď začíná Tarašová obrana tahem C5. V tomto videu si probereme tři linie, kdy hlavní linkou je, že C bere D5, následně se podíváme na tah jezdec F3 a v neposlední řadě na tah E3. Hlavní variantou Tarašové obrany je, že bílý bere pěšce na D5, tedy C 5 černý vždycky zde dobírá a všimněme si, že pro černého je tato pozice už o trošku příjemnější, když stroj ukazuje, že je to remíza. A to proto, že oba střelci černého jsou otevření. Jsou varianty, hlavně tedy v odmínutém Damském gambitu, kdy má černý problém zapojit oba střelce. Zde má bílý dvě možnosti a první z nich je že D bere C5. Tak, dalším možným tahem v této pozici je jezdec F3, kdy bílý jednoduše brání D pěšce, trošku opevňuje centrum a je to vyvinový tah, ale my se nejdříve podíváme na tah D bere C5. Jasně, v této pozici má několik možností, může posunout pěšce na D4, napadnout jezdce, dále může dobrat pěšce svým střelcem a nebo zahrát jednoduše jezdec F6 a bránit pěšce na D5. Já proberu všechny varianty, ale doporučuji tu, co hraju já, tedy hrát pěšec na D4. Možná si v této pozici říkáte, že Bílý má takový mezitak dáma A4, kdy s šachem napadá pěšce na D4, ale tento tah nefunguje, protože černý má tah jezdec C6, který blokuje šach, zároveň brání pěšce a pokud by přišlo jezdec B5, přidání dalšího útočníka proti tomuto pěšci, tak černý jednoduše vyvěne další figuru tahem střelec C5 a nyní už má tři obránce proti dvou útočníkům na to pěšce a mají celkem náskok ve vývinu, tedy toto pro bílého nefunguje. Vraťme se zpátky. Dalším tahem kandidátem, když tedy nepoužijeme dáma A4, je jezdec E4. Zde černý hraje jezdec F6 a jsou i případy, kdy zde bílý dobere. My samozřejmě dobereme dámou, nechceme si poničit naší pěšcovou strukturu na královském křídle. A velmi často zde bílý hraje Pěšec na B4. Černý hraje jezdec C6, napadá tohoto pěšce a už v této pozici, ač strojí ukazuje jako rovnou, tak se podle mě hraje přímější pro černého, protože bělopolný střelec bílého je pořád zavřený. Dále, dámské křídlo bílého je úplně odhalené a hra by mohla pokračovat například takto. Zde hraje například bílý. A3 a přichází A5 a jak jsem řekl, i náš izolovaný pěšec zde stojí velmi nepříjemně, kontroluje důležitá pole, máme vyvinutého našeho jezdce, naší dámu, naši oba střelci jsou v podstatě volně k vývinu. Na druhou stranu Bílý bude mít celkem problémy s dalším vývinem a rozhodně se tato pozice hraje lepší pro Černého. Vraťme se zpátky, a jsou dále případy, kdy bílý nebere tohoto jezdce, ale zahraje téměř i hned střelec na G5 a dává do vás mi tohoto jezdce, ale my se vůbec nemusíme bát. On taky smyslem tohoto tahu, který je celkem přirozený. dokonce si myslím, že je onoc jako nejlepší, je ten, že může být následně zahrát například E3 si cestu pro jeho bylopolného střelce. Já v této pozici doporučuji nepanikařit, je to strašidelně zde hrajeme střelec F5 a pokud bílý dobere, dobíráme pěšcem. Bílý musí někam ustoupit, černý střelec dobírá pěšce na C5 a i dle engineu stojí lépe. Ještě chci dodat, že kdyby zde bílý nevzal a ustoupil by například jezdcem na G3, tak jednoduše posuneme našeho střelce na G6, Následně dobereme tohoto pěšce a černý stojí reálně lépe. Tak jsme se vrátili a důvodem, proč preferuju pěšce na D4, tedy pobraní, tento tah, tak je, že pokud černý vezme svým střelcem, tak zde je nepříjemný tah, dáma bere D5 a pokud my vyměníme, tak nejen, že černý má o pěšce méně, ale bílý hrozí touto nepříjemnou vidličkou a černý stojí vorozůř. Maličko se vrátíme a můžete namítnout, že samozřejmě černý nemusí měnit dámy, může zahrát dáma B6 a hrozit nepříjemným šachem na F2, ale pokud bílý hraje přesně, tak zde nemá žádný problém, dokonce stojí o dost lépe v této pozici. Může například zahrát jezdec E4, brání tohoto pěšce, nebo něco ve smyslu jako dáma E4, bychom asi zahráli pod následně jezdec, pardon, střelec E6 a je to pozice taková úplně, jestli to zkusíme, za mě nedobrá, bílý už zde má výhodu, dokonce i dle engineu, takže proto já doporučuji tah, jak jsem říkal v začátku, v té předchozí pozici, posunout pěšce na D4. Jasně, ještě si můžeme ukázat variantu z říše Hope Chess takže můžeme doufat, že Bílý udělá chybu, zahraje například dáma E5, bude lakomej, dá nám šach, my mu to samozřejmě blokneme naším jezdcem, on tady vezme pěšce, ale zde máme mezitah, tedy že bereme na F2 a po ústupu napadneme dámu, Bílý bude dál chamtivej, se bude pěšce tady, vyvineme našeho střelce a zde stojí Černý absolutně na výhru. Ale jak jsem řekl, toto je houpčes, takže to jsem jenom ukázal, kdyby se vám to stalo, mně se to pakrát stalo, že byl bílý, takhle lakomej, i když to moc nehraju, ne lakomej, chamtivý, pardon, takový chamtivý, ne tak pojďme zpátky. Poslední linkou, kdy bere bílý pěšce na c5, tak černý může hrát jezdec f6, brání tohoto pěšce, jak jsme si řekli, jednoduše, nicméně já tuto linku nemám vůbec rád. Ale můžeme si ji ukázat, on už tento tah hodnotí engine jako nepřesnost. Kdy si můžeme teoreticky říct, že bude bílý braní tohoto pěšce? Nejlepším tam v pozici je samozřejmě střelec E3, ale já se často setkávám s tahem něco jako B4, což je samozřejmě chyba ze strany bílého. A na tento tah můžeme hrát jednoduše jezdec C6 a v této pozici třeba bílý zahraje. A3, bude dále bránit, my hrajeme D4 a pokud tedy bílý uhne, můžeme zahrát B5, a jasně bílý to může vzít mimochodem, dobereme A. Tento jezdec se je tady je celkem nešťastně a já si myslím, že černý celkem v pohodě, a taková remízová pozice a zmatená, nemám to moc rád. Ještě se může stát například, když si ukazujeme ty linie, a já vám jenom říkám, zkuste si ty linky projet sami, protože by bylo video hrozně dlouhý, kdyby jsem šel u každé linky do podrobna, tak mě teď ještě z hlavy tak napadá, že samozřejmě on nemusí uhýbat, pardon, toto mě napadá, že on v této pozici nemusí hrát A5, ale například posune rovnou na B5 a my zde opět máme tah D4 a pokud by uhunul, bílým jezdcem například na A4, to je to takový motiv, který si pamatuju, tak přijde jezdec na E4 a pobraní dáme šach, bílý musí přestavit, dobereme, dobere a my dobíráme jezdce zde a pozice pro černého plus jeden dle engineu. Tuto pozici si pamatuju, jak jsem vám to chtěl ukázat. Samozřejmě Bílý má tolik možností, že je tady v tom videu nedokážu všechny rozebrat. Tak, jdeme dál. Samozřejmě v této pozici Bílý nemusí brát pěšce na C5, a jak jsme si říkali, může zahrát jezdec F3. Je to absolutně hratelná varianta, dokonce je to teoretická varianta. V této pozici hrajeme jezdec F6, přichází střelec. G5, dává do vazby našeho jezdce a já v této pozici hraji střelec na E6, protože pokud by byl dobrá, tak můžu dobrat tady dámou a nehrozí žádný tak ve smyslu jezdec bere D5 a následno a hrozba vidličkou na C7, protože když si to ukážeme, a já bych zahrál například, což taky, já si myslím, že to je hratelný tah, ale jako nehraju to, tak například jezdec na C6 a přišlo by braní a braní dámou, tak zde opravdu hrozí tento tah, napadá dámou, hrozí vidlí a Černý se nechce do této situace dostat. Zde v této pozici by nejspíše musel dobídat svým pěšcem. Ještě úplně rychle, pokud Bílý nepůjde na střelec G5 a bude chtít piančitovat svého bilopolného střelce a zahraje třeba G3, tak zde můžeme hrát jezdec C6, fianchetto, my dobereme, a pokud dobere, tak hrajeme střelec na C5, v této pozici si myslím, že černý stojí lépe, napadá samozřejmě tady toho jezdce, dále míří na slabý pod F2 a můžeme z rozšádu, vývěn celkem přirozený, protože i bělopolný střelec černoho je otevřený a je to celkem příjemná pozice. Tak, vrátíme se úplně zpátky. Vrátili jsme se úplně na začátek a v této pozici tak samozřejmě Bílý nemusí jít hlavní variantu, tedy že C bere D5, ale zahraje například jezdec F3, tak já v tomto případě neváhám a beru pěšce na D4 a zde má být dvě možnosti, buď to vzít jezdcem anebo dámou, tak mně přijde přirozenější a častější, že to vezme jezdcem. A v této pozici hrajeme Jezdec F6 a zase pokud bílý vezme, my vezmeme a pokud by vzal, tak dobíráme pěšce. Máme zase izolovaného pěšce, což je v těchto pozicích úplně v pořádku pro černého. Když se vrátíme, tak může samozřejmě bílý zahrát něco ve smyslu střelec. G5 zase dává do vazby našeho jezdce, ale je to úplně v pořádku, protože zahráme vezmeme dalšího pěšce, tedy na C4. Jak jsem řekl, jak můžu sebrat pěšce, tak ho hned seberu. A on i kdyby vzal, tak můžeme dobrat naší dámou. A já si myslím, že tato pozice pro Černohé je úplně v pohodě. Bílí ničím nehrozí, máme o pěšce navíc. A pozice je celkem příjemná. Další možností je, že Bílí nebo dobere pěšce. Je sem, ale svojí dámou. Ale to mi přijde hrozně slabý, protože samozřejmě dáma takhle vepředu, tak zahrajeme jezdec C6, získáme tempo, dáma se musí pohnout, pokud chce být pořád aktivní a například půjde na a 4 tak jednoduše vyměníme, vyměníme, bereme tady pěšce a černý má o pěšce navíc, jezdec je postavený na kraji šachovnice, ne dobré, samozřejmě těchto pozicích nemusí jít bílá dáma sem, ale například může jít sem na G4, ale tady přichází krásný tah D4. A teď vlastně kam s bílým jezdcem, že jo? Pokud půjde zpátky, ztratí další tempo a jako to už je jako hodně, jako on musel vyvinout toho jest sem, pak by šel zpátky a ne dobré, kdyby jest sem pohnul na E4, tak tady je tah F5, vidlička, že jo? Takže trošku se vrátíme, tak vás možná napadá jezdec na B5, Bílý má tři útočníky, určitě do tomu pěšci, Černý má dva obránce, ale my zahrajeme hned A6, řekneme, hele, klidně si ho vemte. a pokud jezdec dobere, tak zde je malý taktický motiv, zahrajeme střelec B4 a pokud se tedy Bílý představí, tak my dobereme a Bílý musí dobrat jezdcem, a následně tedy tento jezdec padá, dobíráme ho dámou. Ještě jenom možná vsuvka, že pokud by uhnul Bílý králem, tak zde je krásný tak jezdec F6 napadá dámu, dáma například na H4 a my zde máme tak ve smyslu E5 a tento jezdec je ve vazbě. To je vlastní případ, proč předtím samozřejmě by Bílý bral střelce Černého na D2 s tím jezdcem. Tak se podíváme na poslední variantu, kdy se mi celkem často stává, že jak Tareš je takový agresivní styl, tak hodně protihráčů hraje defenzivně tedy zahraje E3. A, a myslí si, že samozřejmě pokud my vezmeme, oni vezmou, tak jsou celkem v pohodě, což asi jo, je to pořád remízová pozice, nicméně já rád nechávám takové napětí a hraju zde jezdec F6. A kdyby náhodou Bílý vzal, tak mi vzal zpátky, toto pozice už je podobná, kterou jsme si dnes ukazovali, a nebo dokonce může to úplně ignorovat, zahraje jezdec F3, já hraju jezdec C6 a následuje například střelec na D3, takový běžný vývinový tah, ale pokud vždycky, když se v těchto strukturách pohne, nebo ve strukturách jako je odminutý dámský gambit, pohne běpolný střelec, tak já ji hned beru, protože kdy musí toho pěšce dobrat, nebo nemusí, ale měl by toho pěšce dobrat s tím střelcem a přichází tak o tempo. Černý následně dobírá na D4, bílý dobírá a v této pocit zahrajeme střelec na E7 a ač to toho engine hodnotí jako rovnou pozici, tak mně se tato pozice hraje velmi jednoduše, protože v této pozici má bílý izolovaného pěšce. Vlastně moje hra se bude točit od toho, abych na tohoto pěšce utočil. Můžeme hezky rošovat. A celkově se toto pozice pro černého pro mě zdá jednodušší. Tak, to by bylo všechno z tohoto videa. Já vám moc děkuju. Doufám, že se vám video líbilo. Nebylo úplně připravené, protože, jak jsem říkal v minulém videu, nejsem teď doma. Nicméně, v tomto videu jsem se snažil popsat nebo ukázat taršovou obranu což je varianta v odmítnutém dámském gambitu celkem povrchně. To znamená, že samozřejmě těch variant a možností je tam mnohem více, ale to video by mělo několik hodin a pro takový úplně základní přehled, si myslím, že to takto stačí. Pokud byste měli jakoukoliv otázku, klidně se mi ptejte v komentářích, pokusím se zodpovědět, i když samozřejmě nejsem žádný odborník na tuto obranu, ale já rád ji hraji, jak rád opakuji. A já si myslím, že i na tak oblíbené zahájení, jako je dámský gambit, je prostě nutné mít i netradiční odpovědi. A Tarašová obrana by mohla být jedna z nich. Takže zase příště, naskladanou.